Jedou elitní trio Nina Kaločová, Patricie Brusová a Lenka Ptáčková. V tuto chvíli vyráží průvod dekorujícím, aby předal věcné ceny, které jsou připraveny. Pojďme dekorovat. Společně s nimi samozřejmě přichází i majitel společnosti Uroservice, Roman Urbaník. Vítězka Nina Kaločová, vítězkou i včerejší stylové soutěže, tam obsadila první a druhé místo, známky 8,6, 8,5. Dnes tedy na nejvyšším stupínku v rámci finále, dalšího finále letošního ročníku Czech Junior Cupu. Dámy, poprosím vás v tuto chvíli o společný fotopost a až potom nejzkušenější, nejrychlejší, nejzručnější. Zatím to vypadá Ninu. Asi to má potom mít. Paťa. To nejde otevřít. Počkej, ta je scaka ještě. Nejšťastnější Nina Kaločová. Momentálně nejuplakanější Patricie Brusová. Vítězné dvojici. V našem případě Jacampo a Nina Kaločová.